Trošku vlhko. Jo? Letadlo spravené. Krásné letadlo. Slečna je. Ale no ne. Načelník. Čau ptáci! Co jste to kurňa dovezli za počasí? Ahoj. Čau, čau, ahoj. Nazdar. Nazdar. Čau. Čus. Nazdar. Čau. Tak co, jak to vypadá? Kdy přijde sušička nějaká? Radim říkal, že něco vymyslel přes noc, že uděláme oheň, že to vyskne. Jo. Ty jaký ostřihany ty A ty kurňa, si tež nějak omladnul. No, to víš. Tak montuje. Montér. Dovezli jste tady. To jsem já dotlačil tady. Já jsem se snažil z Bohumína dovést sluníčko pěkně, šlo to s náma, ale tady před Krnovem se to ztratilo. Já to tlačil včera, od Hradce pěkně jsem to tam nabral a říkám, jedem, kluci budou mít radost, bude úroda. Já jsem to sledoval na radaru, to se tak točí, tady ten Krnov, tyjo, to dokonce prostě nejde Poláci zklamali. Dokonce Poláci, co to mají tady na hodinu snad přesně, tak vůbec. Propustí. Co chvilka jsem se díval a šubo, tyjo, po každé jiné. Ne, ty si vysvětlá. Tak. Úsměv, sír. Takovou tomu vezmeš? Tak mi nemůžeš přece točit. Fakt, že jo? A zhodu nohama. Vežu vidím. A kde jsem já? Ahoj. Jo. Pěkně si užíváme. Pomalu musíš s tím jet, ne tak švenkovat rychle. Klobáska tu zůstala. To si moc nedáváte teda, ale.